člověk vyjde z vězení, má často obavu, že ho společnost nepřijme a má nízké sebevědomí. A je pravda, že se na tyto lidi společnost často dívá skrz prsty. Lidi, kteří mají dluhy, mají pocit, že ten jejich problém je neřešitelný. Neotvírají dopisy, pracují na černo, myslí si, že jim exekutor vezme celou výplatu. Zvládat nároky každodenního života není samozřejmost. Například 52% dospělých má nízké finanční znalosti. 35% dospělých si není jistých, že rozpozná dezinformace. A 47% dospělých ve věku 45 až 59 let má dlouhodobý zdravotní problém. Naštěstí na to nejsme sami. S rozvojem dovedností pro život dospělí pomáhají vzdělávací organizace, poradny, knihovny nebo komunitní centra. Jedním z nich je Rubikon Centrum, které umožňuje lidem překročit jejich trestní minulost. U svých klientů rozvíjí dovednosti pro začlenění zpět do běžného života. Klienti se na nás obracejí v náročné životní situaci, když jsou po výkonu trestu, nejčastěji po vězení. V takové situaci je potřeba, aby se naučili zvládat běžné životní situace, jak komunikovat například s úřady, se zaměstnavatelem. To je učíme v rámci našeho poradenství nebo na pracovních tréninkových místech, kde se učí také komunikovat v týmu, posilují si sebevědomí. Do výkonu jsem přišel z toho důvodu, abych nabyl sebevědomí, který jsem prakticky ve výkonu testu ztratil, jelikož tam má člověk nalajnovaný svůj život od budíčku až po večerku. A když se dostane na svobodu, tak má strašně moc času a neumí se v tom pohybovat v tom čase. Tak díky výkonu prostě nás učí, aby člověk mohl dál fungovat v běžném životě. Dovednosti se snažíme klientům předávat velmi prakticky. V rámci poradenství nebo pracovního tréninku si můžou nacvičit komunikační dovednosti, které potom využijí v běžném životě. Například jak mluvit s budoucím zaměstnavatelem o tom, co mají za sebou, o své trestní minulosti. Jak svůj příběh představit tak, aby byl srozumitelný a pochopitelný i pro člověka, který se s tím nikdy nesetkal. Ve věznicích nebo takhle se mluví strašně moc vulgárně, takže nemůže člověk přijít někde na ulici nebo na úřadech, jako vlastně, tak by se nikde asi nedomluvil. Cílem rozvoje u našich klientů je vždycky něco jiného. Záleží na jejich konkrétní životní situaci, na tom, co právě ve svém životě řeší. My jako lidi s nějakou trestní minulostí, anebo lidi na ulici, tak prostě že se všechno dá jako udělat, posunout se jiným směrem, že můžou být i pro tu společnost nějak užiteční. Jo, takže jsem si dal ten kurz, abych mohl lidem na ulici dát jako takový živý důkaz, že všechno jde, když se chce. Věděli jste, že 52% dospělých má nízké finanční znalosti? Nebo že v roce 2022 bylo exekucí zatíženo 666 420 osob? Člověk v tísni nabízí jako jednu ze svých služeb dluhové poradenství. K aktivnímu řešení dluhové situace a rozvoji celé řady dalších dovedností motivují klienty také v liberecké pobočce. Člověk v tísni v Libereckém kraji se snaží řešit problémy lidí v oblastech vzdělávání, dluhové problematiky, bydlení, hledání zaměstnání. Pracujeme i s ukrajinskými uprchlíky a dluhovou problematikou. Když začalo milostivé léto 2, napadlo mě kontaktovat člověka v tísni a zeptat se, zda by mi nemohli pomoct řešit můj problém. Dostala jsem kontakt na pracovníka, se kterým jsem pravidelně docházela. Přinesla jsem mu veškeré podklady, které potřeboval, a společně jsme psali dopisy exekutorům a čekali na zpětné vyjádření. Než jsem začala řešit svoji situaci, tak jsem vůbec nevěděla, kde a kolik dluhů mám. Díky tady tomu jsem zjistila, že některé exekuce jsou promlčené a s milostivým létem jsem se většiny dluhu zbavila. I při schůzkách, které jsem měla s pracovníkem tady v kanceláři, jsem s radostí odcházela, protože jsem věděla, že moje situace není beznadějná. Jsou některý lidi, kteří se bojí kontaktovat úřad samostatně, nevědí jak, a u nás si můžou společně s tím pracovníkem vyžádat doprovod a pracovníky na úřad práce doprovodí a
oni vidí vlastně, jak s tím úřadem komunikovat a tím pádem se naučí nějaký postup do svého budoucího života. Díky tady tomu všemu, co jsem udělala, jsem zjistila, že můžu nastoupit i do práce, protože vím, že nemám dluh. Poskytujete i vy vzdělávací či poradenské služby dospělým? Zaměřte se na dovednosti pro život a pomozte vašim klientům s jejich rozvojem. Při rozvoji našich klientů se nám osvědčuje dávat jim průběžnou zpětnou vazbu, nejlépe v situaci, které se to týká. Dalším tipem pro další vzdělavatele od nás je, aby využívali zkušenosti lidí, kteří překonali podobné překážky, říkáme tomu lidé s žitou zkušeností. A pak samozřejmě pomáhá, když naše klienty podporuje jejich okolí, komunita nebo veřejnost a kolegové. Nám se při práci s klientama osvědčil individuální přístup. To znamená podívat se na síly toho jednotlivého klienta, na to, co zvládne a na ty jeho kompetence napasovat vlastně ten rozvoj. A druhý, co se nám osvědčilo, tak je, aby ten cíl byl realistický, aby pro toho klienta byl splnitelný a aby byl splnitelný i pro ty pracovníky, který ho doprovází. Obstát v každodenním životě jde mnohem lépe s těmi správnými dovednostmi. U nás v Rubicon Centru pracujeme s lidmi, kteří udělali v životě spoustu chyb. Věříme, že když jim pomůžeme se rozvíjet, budou se umět těchto chyb v budoucnu vyvarovat. Člověk musí se naučit vnímat o těch organizacích, jak pomáhají. Jo? A to si musí hlavně člověk uvědomit. Jo? A prostě ne, že to není myšlenka jako nějaký žebrání, ale vnímat to, že je to fakt pomoc, kterou ten člověk potřebuje. K nám někteří klienti chodí jako už v poslední instance, to znamená, že už prošli mnoha organizacema, institucema a vlastně u nás hledají ještě jakoby pomoc a díky práci s mými kolegy se můžou nějakým způsobem odrazit ode dna a začít znova budovat svůj život. Podpořit dospělé v tom, aby žili plnohodnotný život, můžete právě vy. Zjistěte více na webu Dovednosti pro život.